Výsledky, které jsem slyšel takhle i v kuloárech nebo na terase, tak byly velice krásné, takže hráli jste dobře, to je třeba konstatovat a to je milé, protože turnaj takové úrovně, jako je Audi Quattro Cup 2014, si dobré výsledky zkrátka zaslouží. Tak jo, jdeme na to. Takže začneme vloženými soutěžemi. Žena nejdále odpálila dnes paní Sáková. Gratulace od Tomase Otra. A jdeme na muže. Nejdelší drive měl dnes pan Procházka. Pan Procházka. Další vloženou soutěží byla nearest to pin. Nejblíže jamce dnes byl pan Zedníček. Blahopřeji, pane Zedníčku. Kolik to bylo centimetrů, to tady nemám uvedeno. 99 centimetrů. Tolik vložené soutěže a jdeme na samotné vyhlašování tedy. Tak, máme zde, to je krásné skóre. 3. místo, 44 Stablefordových bodů, 81 ran. Bronzoví jsou pánové Zítek a Hudáček. Druhé místo. 74 ran. Skóre 45 Stablefordových bodů, o jeden víc tedy než třetí. Pánové Janda a Ziegler. Gratuluju. Hezky. Blahopřeju. Tak a máme zde to nejzajímavější, to je první místo, samozřejmě zlatá pozice a také vlastně letenka, vstupenka na turnaj v Dubaji prosincový, který se odhraje letos. Takže rány byly stejné jako druhá dvojce, 74, tedy 2 nad. Ovšem handicapy udělali své, celkové skóre bylo 48 Stablefordových bodů a zlatí jsou dnes hoši Burian a Horák. Pánové, jedete do Dubaje, nebo jedete, letíte teda, přesně řečeno. Moc děkujeme, přátelé, děkujeme za vaši účast, děkujeme, že jste hráli tak hezky, snad jste si dnešní turnaj užili, vypadali jste spokojeně a my jsme tomu za Porsche Česká republika, za hostitele tohoto turnaje velice rádi.